je veux être tordu, triplement tordu, balancé comme une triplette de Belleville. Nazdar. Nazdar. Tak proč jsme se sešli tady? No proč tady? Jdeme dělat pořad o filmu, tak kde jinde se chceš sejít než v kině? Jasně. Pořad o filmu. No. Jasně, takže definitivně nejde o romantickou schůzku. OK, chápu. Děvčata? Prosím. Jasně, všechno vím, všechno vím. A o čem děláme pořad? No o tom, na co, kam a hlavně proč chodit do kina. No, to taky nechápu, když si to můžu doma pustit na dívku. Ježiš, ty si vymeno, teď v kyně máš daleko lepší obraz, zvuk a můžeš to dělat spoustu dalších jiných věcí. Třeba si koupit popcorn, kolu, kafe, zmrzlinu, nebo jít do sálu se speciálníma efektama. OK, no, má to něco do sebe. A o tom teda bude ten náš pořad. Přesně o tom bude náš filmshot. Budou tu žebříčky nejsledovanějších filmů, trailery nových filmů. Nějaká recenze? No jasně, recenze od Františka Fuky. Yes. No a možná to bude vtipný, když budeme mít den. Takže to nebude vtipný. A teď přišel čas podívat se na to, jak si jednotlivé filmy vedly v kinech v uplynulém víkendu. Seřadíme si je podle trže. Na 10. místě je Transcendence, na 9. místě je film Noé, na 8. Hurá do pravěku, 7. místo obsadila komedie 10 pravidel, jak zbalit holku, na 6. místě je Captain America, návrat prvního Avengera, na 5. místě Pojedeme k moři, 4. místo Jedna za všechny, 3. místo patří filmu Divergence, 2. místo Amazing Spider-Man 2 a 1. místo obsadil Rio 2. Takže hurá do kina. Teď bych měl chuť na nějaký festovný trailer. No vidíš to, tak teď můžu nabídnout německý dobrodružný film Ranhojič. To je něco z nemocničního prostředí, ne? Ne, to je z 11. století. A režíroval to Filip... Ty jsi přesně německý jména. Filip Stölzl. Javol. Já, ty vůl. And what is it you see? It's as if time stands still for a moment. I see nothing. I just feel. In 11th century England. Have you never wondered what's inside? You've never looked. You know what the church does to necromancers? Burn them at the stake. A young man discovers his true cause. Death is coming for him. You felt death. Yes. I'm going to study with the greatest healer in all the world. Driven by curiosity. What is it? The well. He sets off to a faraway land. It's the most beautiful thing I've ever seen. The greatest physician the world has ever seen teaches me. Ibn Sina. Allow me to introduce my future bride. The plague doesn't care if you're rich or poor. Are you threatening me, Englishman? Not a threat, my lord. I promise. We will fight for each and every life. People are dying, and we can only watch. I dreamt that we were man and wife. It's time for you to tell your secrets. The Shah will punish you for this. The Shah's time is over. Tend the battlefield like a king. I do. Be a great physician. The physician. No a já jsem řekl, na co bych se kouknul do kina. Já mám tady na takovou chytrou aplikačku, jsme v moderní době, jo? Takže já si otevřu program. A vezmu si třeba Slováč, co pak nám dávají ve Slováči. No, Captain America, ideální.
návrat prvního Avengera. To stejně natočili jenom proto, aby vysvětlili, kdo je v Avengers ten divný cápek s tím velkým talířem. Nákup vstupenek. Tak, tady souhlasím s uvedenými podmínkami. Potvrdíme. Tadá. A už tady máme. Kolik mě bude? Chci do 3Dčko, ano. No mě budu já, jak se znám, se mnou nikdo nechce chodit do kina. Automatický výběr místa. Čo, no a už stačí jenom zaplatit. Teď už následuje slíbený videoblog Františka Fuky. Tak snad nebude dělat vo Fuky. No a představí nám nový český komediální drama Hany. Typický český název. Ahoj, nacházíme se v Plzni a nacházíme se v ulicích, kde se odehrává velice zajímavý nový český film Hany, který natočili dva mladí tvůrci a vypadá, jako kdyby byl celý natočený v reálném čase a v jednom záběru v průběhu jedné noci. Odehrávají se při něm divné věci, vidíme spoustu divných hrdinů a kamera přitom dělá hrozně bizarní prostocviky, jaké jsme, myslím, v českých filmech hodně dlouho neviděli, takže pokud máte náladu na něco trochu neobvyklého, tak tohle je film pro vás. Ale pokud máte náladu na něco obvyklejšího a normálnějšího, tak si můžete užít Pulp Fiction, který znova přichází do našich kin. Tvoje kůže je bledá. Chladná jako led. Mění se ti barva očí. Vůbec nejíš. Nespíš. Nechodíš na slunce. Ty možná proto, že tolik chlastám. Muzinku na krčiček. A nech mě. No jak se ti? Já se najdu někoho jiný a před kým se budu třpitit. Možná jste si všimli naší vtipné scénky a jestli jste z ní poznali, který film jsme to paradovali, tak mrkněte na stránky Očka, kde je pro vás připravená soutěž. A můžete tak vyhrát lístky do Cinema City. A hlavně nezapomeňte koukat na Filmshot každý úterý na Očku. Je to všechno? Můžu už tě pozvat na to rande? No jo, tak pojď.